přichází čas odpovědí, tak to se přihlásí. Co? Když se tě bojí. Opravdu, kdy pánové dali přednost, dávám tento krát. Tak... Pánové většinou dávají přednost, dávám. Když se osamělí, já vám to tedy řeknu, je to od španělského slova libertad, liber, svoboda. A tam Piazzolla se touto skladbou osvobodil od toho starého stylu tanga a začal skládat nové, moderní tango. Takže osvobození od starých. Jsi někdy zkoušel skládat tanga? No, to je hodně rozvládá stejně tě přes sebe, tak... No, základně jsme zapomněli tady ve víru, však dáš jednu věc, na jednu píseň. Pan dirigent je samozřejmě vysílený po té skladbě, takže teď mám nárok na neplacené volno. A protože ty na nás chodíte sice dlouho, ale dlouhá léta skoro nikdo neví, kdo sedí za mnou tady, protože já tím obrovským nástrojem tady zastíňuji, a tak bychom to chtěli teď trošku napravit. A pan Jiří Šlechta, který hraje první violončelo, tak teď si ho dobře prohlédněte, protože to je solo, ve skladbě doprovodí Šárku a tím pádem si ho můžete plně vychutnat. Mně se dodaří